družstvo. Sesedat! Rozumím. Stačí na nás! Připraven. Čekám na rozkaz. Protivní stojí přední vzdálenost před náma. Protivní člověk a důstojník před náma. Přední vzdálenost. Můžem. Třetí, čtvrtý, šestý, sedmý, osmý. Koni! Družstvo. Útočit bez rozkazu. Dejte mě, přebíjím! Družstvo. Zemi! Přebíjím! Blia, potom střílám! Čekám. Přebíjím! Когда ж у тебя патроны кончатся, гаденыш ты штопаный? Střední vzdálenost. Přebíjím! Čekám na rozkaz. Družstvo. Ke mně. Rozumím. Družstvo. Zpátky. Rozumím. Družstvo. Styk. Družstvo. Slyší. Příjem. 1, 0, 3, 1, 4, 3. Drží, kozel! Protivní auto daleko.
враждебный. У пункта. Musím nabít! Получай, урод! Družstvo. Nestřílet! Družstvo. Žádný cíl. Družstvo. Přesun na východ 50 metrů od nás. Rozumím. Čekám. Clean. Druhý. Pošli souradnice. Sucha, plota chyračit. Jsem na 1, 0, 4, 1, 4, 3. Тут хер высунешься, когда так херачат. Другий. Хласе! Сием. Сем на... 1, 0, 4, 1, 4, 3. Вот тебе!
Družstvo. Nastoupit. Nákladák. Rozumím. Čekám na rozkaz. Připraven. Můžem. Čekám na rozkaz. Můžem. Druhý. Jak jsi na tom? 7 0 8 7 1 2 7.